Takže, počkej. Máte skoro? Ahoj, přišel jsem na stream. Ještě jednou přišel jsem na stream. Právě jsi v situaci, tak kdy jsem... dogshit jsou pod vlnou tlaku, co má dělat? Pičo, hrát agresivně, jo to kurva! Kurva, ale hodně, ty vole! Kurevsko, vole! My potřebujeme teďka být kurva, všichni na Twitche tu! Megadotu, vole! Megadotu! Svoji energii, všichni teďka musí dát dogshitu, aby jsme mimo... Pojďme jim pomoct, vole! Pojďme, všichni do chatu! Ať vyhrajou! Dogshit, všichni chci vidět hovna v chatu, chci to tam vidět teďka sázet hovna! Jdeme na ně, vole, jdeme je rozjeba, jdeme je pozbudit! To zničí jak za mladá, kluci! Vole, když jsem byl mladý, vždycky jsem sakra práce. Dokšit, vole, hodil jsem od vesnicí do vesnicí, vole, modlil jsem se za všechny, vole, viděl jsem, kurva, že už se... Hele, Ursa, je to tam, bude to agresivní! Koukej na to, vole, bude to agresivní. Jo. Dámy a pánové, Phoenix a Legion Commander, bude tam to honění, kurva, bude tam to honění. Kurva! To chceme! Ale klapi, chci tam vidět v chatu. Ale já nechci, aby vyhráli. Jo, já vím, že nechceš, aby vyhráli Hypos, díky. To je skvělý. Díky za názor, ale my potřebujeme pořádnou hru. My potřebujeme, aby to bylo 1-1. To my chceme. Vidíte. Jo. Chápeš? Vole. Takže dobrý. Máme tam Ursu, máme tam Bane. To je dobrý, to se mi líbí. To se mi líbí, na Fenixe dobrý je to. To je paráda. Tohle zatím, ten Bane je dobrý, na Legion Ursa dobrý, jako zatím dobrý. Spodek se mi líbí, tak jdeme na to. Tohle se mi líbí. Mně by se tam líbily trošku kozy. Tak jedny vždycky máš nahoře. Výborně. On nemá je schovaný, má docela. Ale ten Fenix, ale on lítá, ale nemá ty kozy. Každopádně, zpátky od kozy, dobře, teď jsme zase zpátky ve hře. Je tam banutý Timberso, ty vole, oni se snad bojí, vole, že bude vypít. No protože minulým dělal problémy. To bude morfling, vole, nic se tady. To minulým to dělal problémy, my z toho báli, že jo, takže. No tak vole, když člověk vypne, vole, tak takže Razor dole, zabanovaný. To by šlo. Ty vole, dogshiti musí vymyslet něco neskutečného, vole, Mexi. Počkej, musím teda takhle doprostřed mezi naše... Willem potřebuje panáčka, bohužel nemá Nyxe. Podívej se ten ban. Nyx, Disruptor. A kurva. Ale hned první, vole. To znamená, že oni buď to se fakt koukali na replay a zjistili, že Willem oni tady ty mezi hrdiny prostě umějí hrát? Víš, když hraješ proti lepšímu týmu, tak on ten outpick už nehraje takovou roli, tam jde o tom, na čem se cítíš prostě komfortně. Yes, přesně tak. A oni ví, že na těchto dvou hrdinou prostě supporti, co hrajou, což je Nyx a Disruptor, jsou dobří a dokážou je potrápit, takže je radši banet a je to. Ale fakt máš pravdu, protože banuli Nyxe, banuli Disruptor. No a koukej ještě, co banuli na čtvrtý ban. Ty děláš kozy. No. Takže oni tam fakt se na to... hrajou podle emocí. Ano, oni nehrajou vůbec, oni nebanují jako vůbec nějakou metu nebo něco, oni banují jenom prostě čistě teďka tým prostě dogshits, na čem oni hrajou dobře na panáčcích, takže... To je... Ale tak já bych to dělal taky. Já jako, všichni víme, my ty zkušenosti jako... zlanek máme, no, ale jako, víme jak to když půjde. Mě dívej se, podívej, dům, teďka zabanovali Jeze. Každému typkovi jednoho hrdinu prostě, čumíš to? Ty vole. To je fakt... Teď trošku už to zvání menším srabáctvím. Menším srabáctvím to začíná. Je tam tvůj Leon, vole! A Leona mám rád, to se mi líbí. A ten hovn, že se uvědomí, pozdejte. Sakra, kdyby byl Leon dole, byl bych radši, ale je tam ten Leon. Hele, řekni vám něco o Leonovi. Proč je kurva dobrý Leon, proč je tak skvělý sexy, proč ho vzali, prostě Leon má, je prostě skvělý disable týpek, prostě máš tam stun, máš tam hex, ten hex prostě je... kolik 2,5 vteřiny na levelu 1, což je úžasný. Saješ manu, nepotřebuješ prostě nějaký... Můžeš na ty lince vydržet strašně dlouho, stačí ti prostě mít dost healu a můžeš tam otravat. Dáš stun, vysaješ manu, prostě můžeš blinknout někoho, hexnout, jako prostě... A pak... Co mnou ještě? To prstění. Může zaštípat holky, hodně. Zacpěte si už. Holky, tohle není pro holky, ale... Když tam přijde pořádná prstoklada... Tak dochází ke štípání. Štěpení. Dochází k takzvanému fázi štěpení a rozšklebení.
A dochází k bolesti. Bolesti vaginálního prostoru. A, no, musíš si koupit vagiklín, aby si to byl jako v pohodě, ale prostě dochází k bolesti a on ten Lyon, viděl jsem, že ho hrají jako na čtverku, na Aghanim z první. Co ne... vole, a tohle by nemuselo být vůbec špatný, protože ani ne, no, farmu, dá se to zahrát, dá se to zahrát. Zaprsí bez problémů, všechny ty tři jedině mají relativně málo HP, ale přichází tam Omninite a ten je docela dost zajímavá. Co mi nelíbí. Už je co. Se tam nelíbí moc. Sorry. Upřímně. Sorry. Nevidím tam význam, nicméně on už není může tak dobrý, fungovat ale... dobře, může fungovat. Ne, ale pojď, pojďme ty kluky, pojďme! Pojďme. Pojďme je pozbudit, vole! Já chci slyšet skandovat. Fucking dog shit. Když je tam ten omniklát, ale nevadí. Dobrý, jako... Jo, budeme, budeme věřit. Mám to srdíčko. Hele, oni ví, proč to vzali. Oni ví, proč. Já čekám, že teďka ten omni. A když tam přijde mega pěkná... Blast, vole. To bude... To bude techies, vole. To bude pačík. To bude, vole, paráda. Mohu. Ne? No ne. No jo, no ne. No to ne, ale potřebuji pak něco seriózně vyhrát, jo prdele. Mám bič, zep, něco. A do prdele. Počkej, kdo to pikuje? Mám bič. Počkej, teďka momentálně, jeho mozek pracuje na více jak 270%. Když to tam vidíš, on kouká do toho monitoru, on renderuje svoji klávesnici, on tam skenuje každou klávesnici, každý písmeno, on prostě ví, co tam kámo, má. Pojďme si dát co pěkné. Dobře. Co si pěkne? Tak jo, začínám, zkusme asi nebo ty? Já nebo ty? Zkusme aspoň Agi, zkusme aspoň, jestli to bude Intelligence, Agi nebo Strange. Ok, začínám s tvrzením, že to bude Agi. Já dám, že to bude Intelligence. A podle mě to bude něco zajímavé. Já říkám Arc Warden. Bude mít range? Bude to na range? Já říkám Arc Warden. Takže ty dáváš to. Takže já dám, že to bude teda range. Range Intelligence nějaký. Ještě jsi to dobrý. Hej, omnikláda, yes. Opět to co asi... to bude, co to bude, dělej, už se to pikuje. Hej, to bude. Dělej, chci mám tvůj něco tip. Pěknou chci přesně. Tvůj tip, chci tvůj tip, teď. Ty vole, já nevím. Dělej, řekněte, že se tam řekni. Já nevím. Maxi. Já fakt, třeba, dám, že to bude třeba... Ty vole, nepodváděj, já to zakryju. Já to neřeknu, dám třeba, že to bude ODčko. Je tady mega a nebo mi rána? Ty vole, to ne, to ne, beru hovno, beru hovno, ten Arc Warden, co jsem říkal, říkám, musí být, musí to být. I páče tam myši, ne, to ne, to nemůžeš, no. Ne, mají tam hodně věcí do AOE, to nebude. Ta Legion, když to hodí na ty mi páče. Dáme, opadme, tohle je last pick, tohle je last pick. Tak co to bude, čete, co to bude? Pro mambose. Napište nám to, co to bude? Kdo to trefí? Má u mě 12 korun. Kdo trefí, pošleme odměnu. Ano, 12 korun. Kdo trefí last pick, pošleme odměnu. Pojďte, teplárka. Časoměra. Kdo to trefí, opravdu odměna bude a já plním své slovo. A bude zajímavá, bude se vám líbit. Pojďme na to, mám jí tady připravovat. Oni nikdo nikde neví, takže jenom já. Ale mixová odměna je velká. Hele. Kdo to trefí, tak pak se dohodnem. Pojďme na to. Tam kvopa, je tam typ Morph. Morph, tam spíry magie, ale už nám tady lítají ty piky. Zdravíčko, Maxis, ahoj. Hele, kdo to trefí? Kdo to trefí, rád mu dám tu věc. No co věc, budou dvě. Ne kurva, vole, jestli to bude hotel a sex. No hele, nebude to plně velká mega výhra, jo, ale příjemný to bude. Příjemný to myslím bude. Myslím si. Ty vole, já jsem nervózní jako pojďte, svině. Pojďte. Ember to být nemůže, nebojte. Co, ne, hele. Já myslím, že Linu tady nedal vůbec nikdo, ty vole. A my jsme se o těch ceckách bavili, ne? No, a přišli zase, vole. Už zase ty cecky, vole. Kamo, Lina s napěchovaným hrudníčkem nám tady okamžitě ukáže. Lina je jiná. A... Lina je jiná, jak jinak. A takže... myslíš, že budeme mambo zahrát jiná midu, teda? Nezahraj, počkej, ale Heni zahraje mi Linu hodně. Volný tam může klidně, myslím si, že tam může normálně úplně zajebat, jako. Jestli, bez prdele, jestli tam dá... jako jestli hní, jestli tam zažeru botu, vole. Jestli hní, spikne tu Linu na mít. Hotovo, oši, je hotový. Ha, to píči. Je hotový. Je to enda, dobrý, pohodě. Počkej, tak dobrý. Půjď, vole, udělal jsem špatně.
Dobrý, takže dýchej, jak u porodu dýchej. Dobrý. Počkej, ale lidi možná neví, proč by nemáme. Podíváme se, jestli to někdo skutečně netrefil. Já zpětně jenom... Já jsem tam Linu neviděl a není tam. Pětná historie. Není to možný. Není to možný! Takže vítězem se stává. Vítězem se stává! Cecky! Cecky! Vyhrávají! Takže co by to bylo vlastně, Mixi? Co by to bylo? Co by byla ta měna? Chtěl jsem dát, mám totiž, chtěl jsem propisku, dát ne, chtěl jsem dát lidem, kdo by to trefil, dostal by ode mě dva lístky do kina do Sinestaru. Ty vole, holky, slyšíte to? S Maxem jít do kina? Ne se mnou, to by dostal, mohl by to použít, jak by potřeboval. Je, se mnou nechceš do kina. Ty vole, to teda chci. No nic, hele. Jak? Ale teď tady Ranjit Intelligence. Maxes, ty si... Ranjit Intelligence, já jsem to uhadl. Děkuji! Malta Nazmar, sorry, ale výborně, možná ti pošlu ten lístek, hele. Hele, paráda. Ty jsi mě potěšil, jo, vlastně vidíš, já jsem kokot, já tady melu a ani jsem to uhádl vlastně. Jsem řekl, že to bude Range Intelligence. No, no? Ty vole. Jako já jsem řekl, že to bude ta ODčko, jsem si myslel. A ona to byla... Ty vole. Jako já jsem beze slov. Já mohu... Každopádně, pojďme představit ty týmy. Máme tady grand fucking finále, tohle by mohla být poslední hra, dokšit hraju vo smrt, hraju vo rychlou smrt, jak se říká u nás doma, na Všunarech, na Perounce, kde se metrem, jasně, co? Most roztáhl o pár metrů. Ale. Já si myslím, že teď je přesně ten pik pro dokšit, kdy můžou a dělat... A je tady taktický líp. Můžou dělat... Počkej, povídej, sorry, jsem tě přerušil. To není taktický leave, to je jenom jako takový casualní, aby si jakože, no, aby se trošku jakože prodýchli, protáhli a pojedou, jo. Já si myslím, že s tímhle pikem jsou schopni dělat věci. A je to zajímavý, jako, je to zajímavý, ale já si myslím, že teď tahle hra bude prostě, to je ono, ten pik prostě, ten mě, úplně mě už dostal. A já se těším. Každopádně, pojďme si představit ty jednotlivé hráče. Máme tady Saberlighta na té legionce, který, by the way, pro ty, co neví, tak Saberlight patří jedním z nejlepším z legionkám v našich vodách. Pak tam máme Sehnio na Phoenixovi. Tady si nám zahraje Venomancer, bude na midu a Supreme bude farmit Nagu. V neposlední řadě je to Lucinho, který bude hrát tvýho Leona, takže doufám, že to bude paráda a nepřečí tvé očekávání. Vidím, že to je trošku pění. Trošičku jenom, maličko možná. A pojď přece radši rychle do kšity. Já si myslím, že Lucinho bude dobrý Leon, jako, ale teď já uvidíme, jak to zahrajou jako nahoře. No. Tady jako týmy nemusíme teď představovat, tady je jasný, kdo co hraje a jak to hraje, ale teď Lucinho, nekompromisní. Trošku agresivně, ne? Tady se chlapi hodně hádají. A tady nám už nese nikdo jiný než Cirka, krásný tři tupláčky, nena, uvičí. No je to paráda. Ty vole. Luzi, ale já jsem počul v tom z hlavné areny, že to je celku uspané, takže by jsem to trošku oživil, protože to možná kurva bude posledná hra, ne, tak jedem. Teď ještě se pikoval, tepem. Tady ale chat nám nepřeje. Ale hypujeme. Chat nám nepřeje, ta hra mě fakt zajímá a tihle dva mě od toho totálně odrazují. Hej, to není ještě chat a hraj, ať vidíte hru. Uvědomte si prosím, že máte dospělé publiku. Čede, dajte jim šancu, jo. Čede, prosím vás. Teraz tam je ta nejdůležitější hra, která vidět. Je tam Willem na fucking Shadow Shamanovi, tak já chcem vidět nějaké poriadné playe. A chcem vidět nějaké poriadné pokčempy v chatě, protože toto možno bude posledná hra. Pozrite, dá ho? Vilda by si mohl dát. Nedá ho. Ono bude chtít, já znám Vildu. Vilda si pro ně bude chtít. Koukej na to, on mu chce dát. Ne, Vileme, nedělej to! Udělej to! Vileme! Sakra práce! Vilém! Popravdě position 4 Vilémou šaman bude jedna z nejdůležitějších věcí. Jako já se na to hrozně těším, teď uvidím. Na toho se asi, na toho se zaměříme, Vilém, jak to bude teda hrát. Na midě očekáváme vyrovnaný nějaký matchup, nebo spíš trošku pro tu Linu, vždycky by to mělo jako vyhrávat, ale tak uvidíme. Zhany tady výborně pulnul teda waveu, to udělal hezky, teda teďka tady bude farma pro oba a Hašiš nechce to nechat bejt. To je dobrý tohle mě vždycky fascinuje, jak prostě ta linka je tady a
No hlavně on teďka portí dolů, protože potřebuje pomoc tomu týmu dole. Kari tam je teďka úplně sám, Vilík ho bude možná chtít trošku nárasovat, ale nemá tu síť, chová se podle toho a je hrozně zpomalený, i když má botu. Vilém? Neumře, to je v pohodě. On ale dostal hity. Slučný vaření. To jo, ale on je na to zvyklý, on rád hraje na hraně. Jo, tak. Dívej se, on si dá tango a jde tam zpět, neznáš ten playstyle, on nepůjde dom. Je pravda, Willem by nikdy nešel nikdy. Dom. On to nikdy nevzdá. Ale teďka, ne. Ale Lukino v dobrý pozici, možná je tady dobrá, možná. Ještě stále nespadnul first blood, teďka mám boss, dostává docela slušný hity. Sehny, už nemá nic, vypadá to, že Wilda by mohl být first blood. Wilda dohrál. Sehny. Ne, teď tam mám boss. Kraj, sakra dost, tady se to vypadá, že to ani jeden z nich nakonec neumře. Ta hra je tak vyrovnaná, že se nic nestalo, čověče, to. No tak oni ví, že ten first blood je asi dost důležitý. A nahoře, by the way, ten Saberlight bude mít, líp. Bude mít lepší. Teďka Jess trošku trpí, nemá moc many, takže tam zatím bude mít lepší matchup. Dopádně, teď to začne být zajímavý, Mambos chce být agresivní, Wilda tam teďka bude možná v problémech, ne, Sehny! To Sehny! Ne! Ale je tam stun, ten double stun, a veště dostává hex, a Lukino ho zabije, by mohl být first blood? Ten první first blood, ještě jeden, Lukino, Wilda ale... se trikuje mezi a teď ho nedá! Willem! Zahrál jako god! Ty kráso, ten deny, parádička, paráda, tak to bylo skvělý teď, viděl jsi to? No nádhera. To bylo, učte se a koukejte na to. Lémová škola do ty, žádnej first blood ještě nespadnul, dámy a pánové, třetí minuta, grand finále, rozhodující hra, možná ne, pokud Dogshit budou schopni odvrátit tuhle hru, tak si ještě uvidíme třetí hru a zatím to vypadá hodně zajímavé. Lukino teďka zastunoval Hašiše. Hašiš hraje opatrně, ví, že si nemůže moc dovolit. Pěkně půl, no, tu waveu, ale... Vrací. No, jo, půlnul to. To bylo dobrý. Ale i když, jo. Teďka boj o tu lineu, nahoře teda je to asi vyrovnaný. 16, 3, 13. 4, takže tam je to vyrovnaný, ale... No... Na druhé straně, přemýšlím nad tím, jak vlastně... bude farmy teďka Mambos proti tí lině, přece jenom na to, že je to matchup docela, bych řekl, lepší pro tu linu, tak zatím se Supreme bez problému dostává na první příčku mezi lázitů. Teď si ještě k tomu veme double damage, takže bude moc o to víc farmit, píše tam do chatu, OK, je určitě happy, protože tohle mu zajistí další důležitou farmu a jakož hraje Nagu, tak s Nagou potřebuješ mít co nejlepší start v lateu. No. Inda nemá vůbec manu, nedaří se mu za stolik, teď tady jede ten kurýr zpátky, takže on ani nebude mít nějakou tu dobu vůbec nic. Teďka dole, rozjetej Mambos, je tam ještě Gila, tohle vypadá hodně bude pro Mambos, ale myslím si, že tohle bude kill. A tím pádem je to first blood, dámy a pánové, Hupeman jak mají first blood a... Ale skoro až v pátý minutě, zase opatrná hra z obou stran. Přijdou bountyny, to je super. Saberlight bude chtít zkusit nějakou tu bountynku, nakonec ne. Jde to docela vtipný, Wilda vzal jejich bountynu a Saber si vzal jejich. A teďka možná Hašiš bude v problémech, je to tak. Tohle bude další kill pro Hypomaniacs. Ajajaj. A... Jemnější posun kamery, jestli něco. Jo. Jestli to jde, ne, to nevím jak to ovládáš ty, takže... Jemnější posun kamery. Asi seš moc rychlý na ně. Je to tak. Ale já myslím, že to bude dobrý. Hele, Willem má šekl, je připravený nahoře, tam bude kill. Nebo ne? No nevím. Já věřím. Jako Omni nemá manu na to, aby tam mohl něco vymyslet s tou purifikací, jo? A navíc Saberlight je schopný se zase stajnovat bez problémů, podívej se na to, Saberlight ještě o to víc diktuje Jasmanovi, on ukazuje, že kdo je tady pádem na té lince. Saberlight trénuje toho, tu legionku fakt často a vypadá to fakt nebezpečně, zatím tady vypadá, že nikdo mu tam nezabrání té dominance na té lince.
To není to dobrý, je. Na té horní lince se to vůbec nedaří, takže uvidíme, co se bude dít dole. Je tady Sleep na Kareo, je tady Hašiš v docela nepříjemný situaci. Vilík se snažil chytit Lukyně, ale dostal hned stun, takže z toho nic nebude. Mambos se ho snažil denyout, ale trošku předčasně. Mambos teďka bude ten, co bude muset zdrhat. Tam je hrozně toho zaplání. A koukej na ten damage overtime. Sehny už nemá vůbec ty. Ono zabije, když to ne, to přežije. A teď ta přichází Jenda, který by mohl zvrátit. Jeníku, Jeníku! Je tam to! Lagunička, výborně. Mohl ale hodit stun a zkusit ještě jednou zasunovat. Co myslíš? No, mohl zkusit, nicméně. Ale neriskoval, neměl botu, no. Tady dole Jazz teďka možná bude. Výhodnější situaci, koukni na to. Je tam ještě Mamos! A Saber to ocenil! Toho tam nečeká, ale nečeká, že ti tam najednou přijde nasranej medvěd z lesa. Ale pěkná rotace od Mambose. Jenda teďka možná bude v promenu, koukej na ten slon, musí pěkně, okamžitě portit. Výborný odportil, je to dobrý. Ale hezký odportil, dostal se z toho Sehny. Ten si teďka přikoupil další raindropy. Tady Supreme, koukni na to, už má 3 v Raidmandy, on to jede fakt na to, aby co nejrychleji rozfarmil, aby mohl být akční, možná tam uvidíme tradu každou chvíli, on se bude snažit běhat po té mapě. A nechceš, možná pak rozjede klasicky tradu do difusky. A tím pádem bude v midgameu velká rozba, je tam teďka chycení, je tam ale ještě hezký stůl na Rindose, tohle by mohlo být zajímavý, je tam první duel pro tu Legionku a tohle Jenda nevypočítal, on nedokáže ještě rychle zabít tu Legionku, ale možná jo. Ježiši to mu zrovna došlo, ten Lagunan Blade, ale nádherně Supreme zastavil tu akci. On tam měl čas to dát, ale nějak, to byly vteřinky no, nebo co vteřinky, to byly milisekundy no, že mu nejel ulti. No jo. Jenda si jde pro hejst. Tady to bude asi pokus o to Nagu. A tam bude chtít zabít. Maxi, sleduj to, on to tam šarkuje. On to tam šarkuje, nesleduj chat. Jde na to. Mám Maxi s disciplinou, tak jedem, ne? No tak oni mě hejtějí, já nechci. Ale jedem, pomyš, když se dáváme na to pozor. Jo? A ty tam nepočujeme žádný hype, kurva, tak jedem. Maxi, to... jedem, vole. Jedem, kluci, rozjed to tam, Maxi, jasný? Jo. Když řeknu ticho, tak budem zlý. Dobře. Díkujeme se na chatu. Já už jsem ho vypnul, právě. Šumu. Ráda. Mě rozčuje. Mrtka. Vy na chatu, vole. Vy jste fakt škaré dívé lidi. Fakt. No pojďme. Nejste přející vůbec, ale nám je to jedno. Nám je to fakt jedno. A komu si nelíbí, ať si kotel políbí. A my teďka jdeme... kástit jako zvířata, takže... Pojď na to Maxi, jedeme. Takže! A my a pánové Maxi si právě rozjel. Ještě se tady nezal žádný fajn, ale to přijde. Neboj se, to přijde, my si počkáme, to bude v pohodě, to bude v pohodě. Jo. Saberlight si tady v klidu půjde teďka pofarmit to a bude farmit. Ej. I mají tady docela hezkou vardu, kraví všechno. Pamatuješ si na seru na a podívej se na toho lišáckého hnise, jak tady pochoduje. A snaží se... něco dělat. Uvidíme, co to bude. Ale možná to ještě umře. No pojď. Ne, nemůže. Dobrý je to. Je to dobrý. Hele, dole Jazz. Zabije Kerryho. No jestli ho zabije, tak budu křičet. Budu hodně křičet. Oho, dobře. Saber. Je tam ten duel? Ne, nedá kill. Že nedá? Vyléme, pojď! Dobrý, je to dobrý, Lukino, Mambos, ještě hit, je to kill. Aaaaaaah, je tam kill, paráda Mambos, pěkně, a ty ve zkušeně odportil, parádička, jen na ten suzak, dobře, výborný, Dokšic, už se dostali do hry, parádička, to jsme chtěli vidět, to je ono. Pojívej ten Jenda, vole, jak je celý modrej, vole, hraje jak frajer, vole, pojď na to Jendíku, ty to zničíš. Ukaž ty kozy. Podívej ten hrudník modrej, vole, pěkně jak třaská, vole, pojď. To je vončo. No, ty vole, jako takovýhle výstřih jsem už dlouho neviděl. Uvidíme, musí zahrát. A na tyhle, ne? Teďka musí upušnout tu linku dole, tu věž, musí ho dát, nějakým způsobem využít trošku ty killy, co dali, aby...
Aby z toho měl nějaký profit, ale ten, co ten jazz, toho jsme si moc nevšímali, to jsme nějak trošku pominuli, jak, co tam jede, jak se jmenuje? McDonald, dobře. Má ho docela blízko, jako našla. Jo, no jako, já jsem toho Omniho nehrál od té doby, co ho změnili, tak vůbec netuším, jak, co za něj extra dělat, takže se ptám, hele, Lukino už má šestku, myslíš, že Willem umře? Ne, neumře. Kerry na Venomovi tady, zatím teďka ta hra má nějaký, je trošku taková, bude pasivnější zřejmě, chvilku. Ale oni zase za chvíli vrátí. Ale on to totiž rozjede, až prostě půjde Jenda někam, kde bude Jenda, a tam bude kill. To Saberline, no tam našel, ale Wilda měl. Dobrý stůl, je tam ten duel. Oh, často nestinu. Ne, ono to účko by stejně nic neudělalo. Maxi! No já vím. Maxi. Ale dívej, je tam Lina. No ale ta něco udělá. Dívej se, Lina! Koukej na tu Linu! Lino, ještě! Ne, do prdele, sakra. Ne, počkej, musíme být reální, teď tam... Já vím, ale Jazz utíká, myslíš, že uteče? A teď ten kurýr, trošku zajímavý, ale pozice... Ne, ten kurýr se snažil asi blokovat, no a dávat vizi, takže Willem, on se tam naportil znova a... Ajajajajaj, tohle... Je trošku out of position. Willeme, chyť ho, drž ho! Drž ho! Willeme! Ne... Mambos je v problémech, ale... Oni mají hrozně disabled, jo, sakra. 5 kilů, dámy a pánové, 5 kilů. Oh, tohle není vůbec dobrá zpráva pro nechtěli, tým dogshit. To jsme nechtěli vidět, ale my nemůžeme, sakra. my musíme pogratulovat Hypomany. Ano, samozřejmě, určitě. Je pravda, že jsme takový trošku zastánci, že fandíme, no, aby byla třetí být. Hra, ale... samozřejmě gratulujeme. Gratulujeme Hypomaniac, jak to zahráli. Určitě, jako... No, to bylo... Zase moc pěkný, jo, tam si viděl, že vlastně ten Omni Knight nedal to účko úplně ideálně, on ho dal trošku později a v tu chvíli on chtěl zabránit tomu duelu a nepodařilo se to. To je něco takového, jako když tak chceš zavřít dveře, no, ale už tam noha je. My už jsme na začátku z toho Omni Knighta nebyli přesvědčený, to víš. No právě. My jsme, byli jsme trošku k němu takový skeptičtí, takže... A teďka počkej, bacha na to, tohle nebude dlouhotrvající ulti, ale pozor. Dobře, je tam kill, výborně. Ale čekal, to by mohlo být, Maxi! To vyjde. Jenda God, let's go, vole, boys! A teď to bude ještě další, teď se rozjíždí. Jdeme na to! Ani vlak, oni teďka půjdou dát tu midovou věžku, oni můžou... Dívej se, Mambiš, level 8 Roshan, vole! Bez pardonu, seru na tě, vole, dívej se, valím to tam. Dívej, maj ho. Hele, počkej, ten Venom, myslíš, že zkusí něco, nebo? Oni to nemůžou kontestit, sice tam ještě nemají nagu, ale... Nemají tam nagu, ale... Tam teďka nabíjá Mambos, nemá, jak se z toho dostat? Ne, Mambos, co se to děje? Pane bože, Drej. Oni utíkají. No počkej, Mambos, on se nemůže otočit. Kde je tady, kde je Jeník, Jeníku! Pojď tam zahrát. Hele, dívej, Jenda už jde. A sakra, Ursa jde? On nemá manu. A sakra, vy... Nemá manu, tohle je další kill. Hypomane, jak se... Chlapi! Hrajem, vole! Hypomane, jak se teďka krásně dali 3 killy. Bohužel to bylo perfektně zahraný na to, že tam neměli toho, tu nagu. Tohle je Roshan, ty vole, to je úplně mega sleva. To je zadak z Roshan. To je v pitli. Ale počkej, Maxi, ty vole. Já vím, ale musíte říct, že tohle byl úplně easy Roshan pro Ursu. Ale jo? Jako easy nebyl, oni tam prostě, oni mu volali. A jak oni mu volali, tak on sežel hluk a nešlo nic. Ale jakože, to je škoda, když tam bude 4v5 a nedali to. No počkej, ale ty, já nevím, sakra. Oni tam se otravovali s tím Venomem a ten Venom tam dal krásný účko na 3, oni tam všichni byli zpomalení a nemohli dělat vůbec nic, to je prostě ta rakovina, jo. Ten Venom se ten ti dá tu pasivku a neuděláš vůbec nic, ale... Hele, ale Jenda zabil mimo záběr. Mimo záběr, Jenda jako trošku hraje, hele. A ono má tady trošku Supreme problémy. Bude se něco, hele, tady nasává! Supreme jeden! Ty vole, vyprstil tady hrozně šamana! Jazz, ty zahraj! Dostal duel a Jazz je mimo, ale teď Jenda už tam běží. Ale a my očekáváme, Jendo, pojď, vlna! Dobrý, jeden kill, jeden punishment. Mambos, František Kary, vole, druhý kill. A
pojďme to tam lovit, dívej se na to loviničko, stih, kamera, kamera, vole, jeník, vole, v zápřahu, koukej na to, eulička jak vyšitá, ty seš strašně myška. Ještě vylít tam, přicházá, jdu pekla, kolik tam mít cínku. Dívej se, dívej se. A chytá je. A koberček. To je paráda, to je kobereček, to je náhra. Je to hotový. Nedá si pět. Já jsem ti říkal, vole, jenda fight. Nemůžeš nic. Ty vole, to je paráda, hlavně oni tam vůbec nechtěli ani na ten sníh, viděl jsi, jak má těma rukama. Nějakej rošák. Nic, vole, nepotřebuješ. Ty vole, parádní práce, pos. Teďka budou muset vymyslet rychlou odpověď na to, co předvedli tým Dogshit. Saberlite tam teďka bude mít za chvíli dva. Kámo, to byla úplně pohoda. Když jenda v týmu Dogshit zbít, ty nepotřebuješ Edgy zmít. To ti nepomůže totiž. Jenom, jasně. Počkej, někdo z disconnect? Co je s tou nogou? A kurva, ona to neunesla. Ona se nedostala z té dimenze, jak byla zavřená mezi těma Vardama, ona jí to odpojilo. Co se stalo? Teďka vypadá to, že je tam nějaká technická potíž, nějaká tak technická trablaž. Tak vydržte chvilku. Máme tady dotaz na chat. Koho byste chtěli na rozhovor, případně po této hře? Buď to z týmu Dogshit, anebo týmu Hypomaniacs. Koho byste teoreticky taky zvolili jako MVP, můžete napsat do chatu a podle toho bychom mohli vybrat hráče na rozhovor, když máme teďka chvíli čas. Teďka máme chvilku čas, já jako samozřejmě podívejte, já vím, že je sobota večer a někdo nemá náladu na řvaní, tomu rozumím. Jenomže prostě je to Dota a je to finále a bohužel my se nemůžeme pomoct. Takže tak, kdo, vy jste tady nebyli ty kdo nemůže, na slunci. Tomu prostě už nic nepomůže. Musíte to vydržet. Pojďme na to. Vydržte to s náma. Bohužel musíme křičet, já trošku budu křičet z dálky, křičím moc do mikráku, mám bolí to, rve to uši, ale zas mému streamu, kde jsem takto sluší. Takže my chceme, abyste to procítili, tu hru s náma, a aby vás bavila. O to tady jsme, počkejte, napiju se vody a jdeme na to, děcka, jdeme na to. Stačí jenom míň řvát, je v pořádku, a řvát bezpečné vzdálenosti. Budu řvát z dálky, doufám, že se to bude líbit, tak řvu, já si myslím, že jsme v pohodě. Přesně. Nesmím být blízko, protože pak už je tvůj hlas ztráta sluchu. Ne, pak je ztráta naopak tvých vysokých tónů a ztrácí se to a nezní to tak dobře. Ne, takže tvůj nesmím řvát extra moc, ale tak akorát? Ano, dobře. No, nebo řvát, ale já streamu, já komentuju jako tak nějak jako po strašně dlouhý době nebo vůbec. Takže já se omlouvám, snažím se, aby to pro vás bylo zajímavé, ale chci prostě, hele, teď se vykašleme na to, co se tady děje o nás, ale je tady. Kurva, koko, chcete jeden poliany bomby, ty vole, že? Ale počkej, tady je smoke, Ha, hele, hnis. Dostal hovičku, ale probuzení. A Lukino dostal vypínání a pozor, tady pěkně účko od Fenixe. Kdo umře? Nikdo? Jedna za jedna, Jazz je mrtvej. A co teda bude? Co ten Bane? Ten je v prdeli. A Ursa? Kde je Ursi? Willem se rozpadl. Mambos! Porti, ne. Dobrá, je saká, tak tohle bylo trošku. Ten blink, neví kde je, what the fuck, je mambo, chlapi, kdo takto blinknul kdy v životě, nikdo nikdy takhle neblinknul, mambo, to byla neuvidíte na internetu, jako cíře, to bylo takzvaně nádherné, to nemohl nič, to byl absolutní blink. No počkat, já se musím vrátit zpátky k tomu fightu, protože ten Phoenix tam dělal neskutečný vejce, on ta tam prostě rozpál, jako když si děláš omeletu ráno, tak to prostě neudržíš. Jako to vajíčko bylo tak krásně na kraji, kdy bylo daleko od nich, ale krásně tam ten damage. Ty vole, jako když si děláš vajíčko na aniličko, to bylo prostě přesný. Kámo, je vidět, že ty velikonoce už se blíží a prostě to vajíco. Pozor, já bylo! Naga! Naga, ty krosuji. Naga, no to je jak Naga. Já se omlouvám, ale Naga hrozně zhořela. Dobrý, v pohodě, je to dobrý.
Paráda. Dobrý, omlouváme se. Tak, hele, Naga je mrtvá, tohle bylo skvělý, to byl skvělý kill, takže pojďme, Jendo, co tam předvedeš nám ještě? Jendo mi mohl koupit nějaký Shadow Blade, nebo... Jo, ale hele, je tam. Nahora. To bude už za chvíli. My totiž s Jendou víme, jak to hrát, a Jenda bude totiž takovej ten člověk, co už bude chtít zabít. Ale hele, dívej se na tu dominanci, plázdy tu. Vole, to je dominance, jako Dominatrix, vole, ale tohle není dobrý, protože to nějaká, ale byla dobrý kill, podívej se na to, ona za stolik nemá, ještě nedokončila tu matu. Ještě pořád, je to v rámci. Můžeme být malinko v klidu, jo, ale jestliže nezačnou víc být agresivnější ještě, už ten Willem, ty tři brejstry, jako ten si bojí hodně o svůj život, možná už mu to párkrát pomohlo, takže je to bezvadný, ale teda... Teďka jsme teda v klidnější fázi, aby jsme jako... Ano, musíme se uklidnit. Trošku se musíme uklidnit. Uvolněme atmosféru, by the way, oba tyhle týmy přežívají neskutečné, ale opravdu neskutečné nervy. Hraje se v podstatě o život, hraje se o čest, hraje se o všechno. Přesně tak, musíte pochopit, že tohle je high level Dota, je těžký občas něco komentovat, pochytit. Kill nebo vůbec nějaký movement nebo cokoliv oni co udělají, protože to tady jede rychlostí, jako to zvuku. My nestíháme místy, jo, my ani nevíme, kde se ty creepy na Tina zevzali, my ani nevíme, jak farmila, prakticky my jsme ani na ní moc neukázali, aby jsme si pravdu řekli, my jsme ji moc v akci neviděli, ona hraje furt mimo záběr. Trošku se teďka na ní teda podíváme, jo, dejí to skvěle, skutečně, takže je tam ta mantica, čeká, podívej, jak čeká ty goldíky, a už, ne? Paráda. Je tam, parádička, paráda. Takže Naga je smoke, online, a taky, a ten blink, viděl jsi, jak ty Bane vyhodil ty packy do vzduchu? Viděl jsi někdy takhle zkušený blink? Už jsem ho někdy viděl. Teďka si trošku jako, určitě jako dá se to takhle, no ale nevadí, jako bylo to pěkný, bylo to pohledný, Jenda zemře. Tohle bude problém, tohle je velký problém. Jeníku, ty nemáš mařinu sebou a nemůžeš to len takhle dělat. On se ztratil jako perníkový. Ale už má 58 damage, to už je... Dobrý, no. Počkej, network, no problém. Je tam krásný grip! Ale krásnější ještě o to sleep. Tohle bude nebezpečný, podívej se na to, už se tam setupuje celý tým Hypomeny. Dívej se to vajco. Ale to vajco není tak dobrý! Není tak dobrý? Není! Co z toho bude? No bude z toho něco, že se ježí? Mambos! Pio! Ivane, bí! Mambos? Bí! Ještě! A už nemůže, on nemůže! A kdo mu teď pomůže? Sakra práce, dva mrtví! Vylík to tam obchází ze strany, Mambos teď... Tři mrtví! Podívej se na tu... Čtyři mrtví! Naga to tam kráje! A boha, kde je ten pijatý? Tohle je problém, oni budou sakra. Už na ty Raxy, oni si teďka půjdou a nikdo jim to nezabrání. 40 vteřin na Ursovi, je tam stejně tak 20 vteřin na Omnikrajovi, jediný, kdo může bránit je Lina a Bane, Maxi, tohle... Já vím, ale Jendo, my už věříme, že teď! Ty to musí přijít, pojďmej se kámo! Vzpomeň si na to, co jsi mi říkal, když jsi začínal Dotu. Můžeš vyhrát sám a nemusíš mít celý tým. Bohužel tady to ale tak úplně neplatí, ale budu ti věřit, že to skutečně půjde. Já si, hele, pojďme seriózně, já myslím, že ten mid teďka pustí a... Ale pozor, oni budou to zkusit, pustí, ale ne, tady... Hypos odchází, ne, mají tam hodně vard, tohle no, padne. Tohle padne. Raxi, grand finálového druhého souboje, padají. Ale jako, dívej se, Hypos v lidu. Jsou trošku jistější, chtějí jako dát Rax, nechtěli se pouštět... Ale velký potlesk, Hypos dali Rax. Hypos dali Rax, fantastický. Maxi. Ale já vím. No, tak já budem, rozdělíme to na tábory. Já jsem prostě dokšic fan, no. Já taky, ale zároveň musím uznat, že Hypomanek z tuhle chvíli... Ale já nejsem jako dokšic, jakože já faním dokšicu kvůli tomu, aby byla třetí hra, ne kvůli tomu... Ale tady počkej, tady zpívání, na to se teďka vykašleme, co se tady děje. Lukino krásně pozičku si hledá, podívej. Se nemá vejce, je tam ten stůl a krásně hezky, teda... Ten a chytanej Bane, který nemůže dát Bane, do toho tam je vajíčko, to. Ten Bane ještě stále žije, ale... Mamos, ano! Dva za jeden, ještě je dobrý, babiči! Stun! Na dva! Na tři! Jedno! Koťátko, mletí z garby, pojď! Na dva, pojď! Třetí! Jedno! Dej tam toho čtvrtého z garby,
Čarku, pojď! Jeníku, běž za ním! Běž za ním! Běž za ním! Vildo chce běžet, sakra. Ale je pomalejší než adidasky Nike dohromady! Ne, ne, ne! Vilik prostě je moc jedovatý! Pojď, maho, maho, maho! Je to doma, je to doma! Zářveme! Ano, je to tam! Jeník! Dámy a pánové, tohle bylo... Tak tohle ještě může být dlouhá hra. To jsme nečekali. Tohle bylo neskutečný. 4 juny! 4 kyny! Jedeme na 6000. Nexy, oni jako kdyby tohle slyšeli tvoje paráda. Slova, oni tě prostě vyslyšeli. Je to tam, mambos, je to tam. Jak jsi to předpověděl, zapnul ten overpower, rozsekal to vajco. Aby jsme se vrátili k tomu, já faním Dokšitům, aby byla třetí hra. I když fani, vyhrávali 1-0, já vím, jsem trošku zlejší, ale to nevadí vůbec ničemu. Vidíš, co se děje? Takže teďka tady, teď dochází k mírnějšímu klidu. Ano, je to tady zrovna fáze, hele, kde my musíme vydržet, protože... Tady se nějak si skupují a možná čekají, že... Podívej, jak lišácky čekají, ano, co se bude dít. Saber tady krásně našel... Hej, tohle bude... by mohl být ale fake, oni si můžou myslet, že oni na tom Rošanovi fakt jsou, protože oni tam tu vizi nemají, Maxi. Oni si můžou já vím, fakt že ne, myslet, ale jsou... kámo, nezapamatuj, jako musíš vědět, že Faktor Jenda prostě může ublížit a on tam zase něco zahraje, jako to, podívej se na tu Shadowbladeu, dívej se, jde si pro něj, dívej, jde si pro něj, Kerry je už po smrti. Kerry by mohl být teoreticky ve Kerry je mrtvej, je tam chycení, Kerry je už mrtvej, tohle by dostane hrozně, pozor, je to ten kill, který chce to. Byla paráda, Kerry je dead, krásná práce, ale co ten Jenda, dostane ten duel? Ježiš, co vyjelo, to bylo skill, hele, 2-0, 1-1, 2-1, by mohli zehat, Jenda uteč, Jenda, Ježiši Kriste, Jenda byl upálen, buyback, a hnis se buybacknul, co se tam bude dít? Hele, Mambos chaseuje, moc Hašiš dlouho trvá grip. Kill. Hašiš nemá grip. Jazzy, musíš utíkat. Co ten Mambos, zabil už toho Fénixe nebo ho moc honí? On nemá má ho, má ho, má ho, ještě, 1, 2, 3, 4, 5, a zehny! Co to sněd? Je to dobrý, 3-2, 1 buyback, jako uvidíme, jestli ten Roshan, on tam ještě nebude, je tam? Teď se narodil, ten Roshan se teď narodil, před malou chvíli. Uvidíme, co... Do prdele, Maxi, to je nádhera, oni si to možná ještě pokusí odvrátit. Zabili tam sice jenom dva ne tak důležitý killy, ale odvrátili minimálně ten nesmrtelný push, který se valil k ním bázi. Ajajajajaj. Je, to bylo docela ještě jako relativně dobrý, musím jenže říct. Podívej se na to, Maxi, jak se oni zbaví ty Nagy. Já nechci být nějak negativní, ale ta Naga bude velký problém. Ona má teďka 2700 životů. A oni reálně, podívej se na to, je tam Mambos, OK, máme tam nějaký hexy, máme tam vizitor, ale jo, ten jo. Damage, který tam potřebují, musí být o něco větší. Lina musí postavit další příklad. A ten dodá Lina right clickem? Jo. Určitě. Není problém. Není problém. Hra se nám zase uklidňuje. A... Teď se zase dostáváme do klidnější fáze. Co to je Roshan? Říkej mi, že bude zadarmo. Ne, tohle nemůže být zadarmo. I když podívej se, oni ho zabijí hrozně rychle. Ten, ten Roshan padá, tohle ne, je Roshan z ale tohle AG Seva ne, s Cheezem. Oni nezabijou dvakrát, oni dvakrát tu Nagu, nezabijou Maxi. Pane bože, to je jak sleva na uherské selám v Lidlu, to nemůžou takhle úplně za nic dát. Ježíši Kristova ráno. Kristova nožky. To je špatný, ta Naga, která je tučná jako blázen, má ještě AGs, no tak... Ne, tučnější než plná luk. Ale víš jak, Dokšit jsou furt v klidu, není problém. Dvakrát zabít, není problém. Podívej, jak krytuje. Hele, za 300 páďo, pohodička, je to tam. Pohodička, dvě pivečka. A podívej, jsme na ty kóry ještě, jak to tam vypadá. Co má ten Mambos? Mambos je na tom docela dobře, má tam teďka Blink, Midasku, Black King Bar. Jako ten Mambos má farmu. Má farmu. Monkey, jestli dojede ten Monkey King Bar, tak si myslím, že by mohl teoreticky už krapkat. Navíc je to dobrý proti tomu Saberlightovi. Saberlight má totiž Halberdu a s tou Halberdou je to dost nepříjemný. V momentě, když mu dá duel, anebo když někoho rozjede, tak to, on ztratí to momentum. To už to hrozně štve, to je blbý. Ta Halberda je jako dobrá. Takže vypínám čus, tak ahoj čudlo, měj se krásně, krásný spaní, hezký sníčky. Neboj se, my si to tady užijeme bez tebe. Jdeme na to, děcka. Nicméně, teď tady dochází nějakému puši, cože? To by udělal každý hráč zřejmě, pušnul by všechny věže, co jsou k mání. Podívej se na to, hypomany jak stlačej. Oni budou chtít teď.
fucking Raxu. Je možný, že teď nás může čekat jeden z posledních fightů. Je to tak, Maxi, ujmi se toho. Jak to zahrajou? Ujmi se toho. Jak to zahrajou? Sakra práce. Hele, posílá iluze na sekání tady věžičky. No, iluze jednu. To vidíme. To teďka posílá druhou a třetí, čtvrtou a teďka... Nevíme, počkej, nevím, nevím, já nevím teďka, co teďka chtějí dělat. Možná... Možná jejich celý cíl. Nějaký jako fake? Ne? Možná jim něco chybí, to my nevíme, co se teď děje. No, podívej se na jedno. Hele, jinde je docela sneaky man a on teďka jak zabije toho kurýra, on na něm budu vidět. Jeník, ježiši. Ale pozor, tady byl chycený. Mamos, Hašiš. Mamos je v problému. A Hašiš je mrtvý, Hašiš, sorry, Hašiš nemá se. Buyback, tohle je přečíslení. Dámy a pánové, tohle je přesilovka v hokeji, 3-5. Hypomany, jak si chtějí dát tuhle výhru. Oni jdou. Jen do zahraj, pojď na to sakra. Oni si jdou pro ty Raxy, oni chtějí ukončit hru. Mambos musí vymyslet něco neuvěřitelného, vymyslet Mambos, algoritmus. Mambos, mám Midasku, Mambos, peníze pryč, dej to Midas, pojď na to, budou peníze, bude item, bude damage, ale bude výhra, ne, bude všechno, krásný vajco, Mambos, krásně vajco dole, je to, krásně, Vileme, pojď na to, Mambos krásně hituje, ale neví koho, je trošku zmaten, ale nicméně nevadí, 2 kily pryč. Je to tak, 2 kily pryč, ale je tam buyback od Sehnyho, Sehny se tam teďka vrací, je tam sleep, tam krásný Naga, sleep. Sirena tam setupuje teďka nádherně pro toho Leona Hex, nevím jak se s tímhle poperou, není tam... Jedno! Ne! Kukýňa, teďka je tam ještě chycený Saberlight, uvidíme, pojď, Mambos už má... Ona. Ne, on má číst, dal si číst, a navíc ta Naga má furt ages, tohle nevypadá vůbec dobře, mám pocit, že to je problém. Mambos, zahraj do tu, prosím. Ne, snaž se. Mambos je mrtvej. Tohle je Maxi. Maxi, my se bráníme. Tohle vypadá. Já vím, nechtěl jsem to říct, ale ten poslední fight to skutečně zřejmě byl. Hypomany, jak znám ničej, oni chtějí vyhrát tuhle hru. Hypomany, jak se možná stanou naší orozímskou vítězí, to není možný. Ne, nestanou, protože teďka se něco stane a bude třetí hra, jak my věříme. A jak, co se může stát? Nevím, co se čete, může stát? Co se může stát? Kdo to ví? Já to nevím. Dává ulti. Je tam ještě Naga, nevidím tam damage, nevidím mnoho damage, Saberlight nemá problém přežít. No tohle není dobrý. 68 vteřin na Ursovi, 16 vteřin na Lině, tohle není. Ažiš utíká, je dobrý, Ažiš přežil, hele, zatím jsou ve třech, pořád je naděje. Ale parádu. Naděje umírá poslední, Lina bude živá. Myslíš, že daj trun? Nedaj trun ještě, to defno, uvidíš, Saberlight v problémech. Lina, hele, Lina se narodí a ještě něco změní, pojďme na to, teď se dívej, Jenda, počkej, je tady. Jenda to tam připravuje. Jenda, stůl, prásk! Je tam se. Jo, Jeníku, hraj! Jenže, Jenda umírá. Ne, neumírá, on nemůže umřít. Jeníku, Jendo. Ne, to se nemůže stát, takhle oni nehrají. Maxi, je to tak, tohle to už je konec, takhle to vajco ukončuje, končí a my máme grand finále vítěze Hypomany, jak se stávají vítězem tohle našeho turnaje. Neuvěřitelný, Maxi. Hypomany, jak po obrovských problémech v playoff, kdy vlastně dali hru právě do kšitům v první ře teďka, vrátili se z low bracket, aby udělali pomstu a tu pomstu provedli dokonale. Poučili se z prohry. Vyjákili a Círka nám to tady jde říct svoje pocity, on to viděl živě. Pojďme se tady Cířu, co nám řekne k týře, jako on sám, kterou viděl. Ta hra byla neskutečně tučná, bohužel Jendovalina, která byla hypovaná viac jako kdokoľvek predtým, bohužel nestačila na to. Ona na to sice nestačila, ale to vůbec nevadí. Jo? Jako ono to vůbec nevadí, protože to finále samotné sice skončilo nakonec 2-0 pre Hypos, ale myslím, že jsme to mali celku dobré zakončenie toho celého, protože... Kluci, zvládli jste to na jednotku. A teď, koho chcete na rozhovor, diváci? Já jsem ještě furt na první. Já jdem někoho vytěhnout na rozhovor. Yes, Sirko. Čede, koho chcete nejvíc? Koho chcete na rozhovor? Píšte, koho chcete na rozhovor, boys? Dámy a pánové, Hypomany. Sehny, Lukino, Kari, Vilík. Sami, Saber, Supreme, do piča, tak... Děcka, ale to je mokrý, to nevíme. Počkej, tak já to jdem vybavit. To vykontroloval. Tak mi Cířa nám někoho donese, kdo přijde teda. Hele, někoho neznámýho, Kerryho třeba. Někoho, kdo tady nebyl. Kerry si myslím, že by mohl být zajímavý. A nebo Supreme. Já taky. Určitě bych asi hovořil někým jako z vítězného týmu. Což jako...
A my asi dáme teďka možná kratší pauzu. Ne, pojďme se ještě jednou podívat pojďme na to, jak pobavit, to skončilo. Co se stalo? Ještě pobavit, co se tady stalo. Myslím si, že tomu Vilémovi nevyšel. Já myslím, že mu nevyšel. Já tak, nevím, já bych to nemohl shrnout takhle na Vildu. Já ne, si ne, myslím, ne, že... ne, jakože chtěl s ním dělat určitě víc Bince, než si představoval. No. Nebudeme to řešit tak, že ne, třeba pro, nedávali, ale prostě...